Točivá kamera, u koho se asi zastaví. Ahoj, jak se jmenuješ? Julie. Kolik ti je let? 6. Odkud jsi? Z Prahy. A předbudeš nám nějaký taneček? Točivá kamera, u koho se asi zastaví. Ahoj, jak se jmenuješ? Lia. Kolik ti je let? 6. Odkud jsi? Z Prahy. A předbudeš nám nějaký taneček? Točivá kamera, u koho se asi zastaví. Ahoj, jak se jmenuješ? Agata. Kolik ti je? 30. A co jsi? Z Břichovic. Ne, co jsi? Modelka. A odkud jsi? Břichovic. Zatancuj nám nějaký taneček. Děkujeme. Točivá kamera, u koho se asi zastaví. Ahoj, jak se jmenuješ? Čelík Vertík. Odkud jsi? Z Pekla. A kolik ti je? 120. Zatancuj nějaký taneček. Točivá kamera, u koho se asi zastaví. Ahoj, jak se jmenuješ? Pepa. Kolik ti je? 20. A odkud jsi? Povalnice. Zatancuj nám nějaký taneček. Děkujeme. Točivá kamera, u koho se asi zastaví. Ahoj, jak se jmenuješ? Julie Cezar. Kolik ti je? 42. A odkud jsi? Z Mexika. A zatancuj nám nějaký taneček. Točivá kamera, u koho se asi zastaví. Ahoj, jak se jmenuješ? Angelika Barevna. Kolik ti je? 30. A odkud jsi? Národního divadla. A ukáž nám nějaký tanec. Děkujeme vám moc krát. Točivá kamera, u koho se asi zastaví. Ahoj, jak se jmenuješ? Pavelka. Odkud jsi? Z kanálu Spalác knih. Ano, a kolik ti je? 85. Zatancuj nějaký taneček.